Davide, mimochodem tvoje úplně první pocity, když jsi přijel sem do Holasic. Super, děkuju moc za přivítání, díky moc. Věřil bych, že se tady sejde víc lidí jak na Svatováclavský hory? Ne, tak to určitě ne, já možná vypadám trošku zvadle, tak to omlouvám, ale cestu 30 hodin už, ale jsem hrozně unavený, takže možná to nevypadám, že jsem veselý, ale mám radost, díky moc. Ale to je, myslím si, zbytečná obava, v našich očích vypadáš svěží, myslím si až moc, a já jsem skutečně věděl, že tady se prostě sejdeme dneska v hojném počtu. Mimochodem teď pozor, bude se za chvíli otevírat šampaňský a budeme připíjet rozhodně na úspěch holasického holka. To jim dost blbě, jo. Na olympiádě v Pekingu, takže pozor. Hlavně bacha, pokud máte nějaký dražší aparáty, že samozřejmě. Nemáte někdo tady ještě výčilem šampaňského? Davide, chtěl jsi vůbec vypít v kliku šampaňské po tom svém olympijském úspěchu? Měl jsem možná v Českém olympijském domě, ale je pravda, že jsem to ještě moc nevypil, protože jsem nestihl jíst, tak kdybych toho vypil víc, asi tak bych tady možná ani nespal. Já věřím, že kolem tebe dělal opravdu strašný mumraj, to vidíme i tady. Je vůbec prostor od letiště až sem z Číny do České republiky, do Holasic. Byl prostor někde, aby si uvědomil, to je neuvěřitelný. Něco, co se prostě člověku povede jednou za život, tak já jsem dokázal a to jsem teprve 33letý chlap. Tak ještě jsem si to pořádně nestihnul uvědomit, ale jsem rád, že se mi to povedlo ve 33 a že můžu teďka klidně odejít do důchodu střeleckého, pokud bych se mi nebavilo už dál střílet, ale určitě ještě zkusím jednu olympiádu a uvidíme, třeba se to povede a sejdeme se ještě jednou tady za 4 roky. Davide! Na zdraví Davide Kosteleckého, na úspěch celého světového sportu! Davide, medaily! Mimochodem, medaily a přátelé, Davide, děkuji! Davide, děkuji! Davide, děkuji! Já myslím, že tady, jak David před chvílí řekl, že může klidně odejít do střeleckého důchodu. My jsme si nacvičili s jeho mámou Davide, ale bacha, na hlášku, že by klidně mohlo odejít do střeleckého důchodu. My dáme hlášku, kterou sice nemáme nacvičenou, ale zvládneme to. Davide, Já jsem se chtěl zeptat, jestli se vám líbil ten přenos a jak se vám líbí střílení? Líbí se vám? Doufám, že se mezi váma objeví nějaký nový střelci a že ten sport bude populárnější teďka a že tady třeba vychováme někoho novýho. Davide, když se to vezmeš jako trenér na starosti, tak se domnívám, že by se to určitě povést mohlo, protože David je nejenom úspěšný reprezentant střelec, ale v podstatě i s licencí trenéra, jestli se nepletu. No, říkám, že jsi nejen úspěšný střelec a reprezentant, ano, našeho střeleckého svazu a České republiky a Holasic, ale že máš vlastně i licenci trenérskou. Tuším, že tím, když vyhraješ nějaký titul, tak máš asi druhou třídu a na první bych asi musel projít nějakým stupidním kurzem a dokazovat, že tomu rozumím, takže něco mám určitě. A my nepochybujeme, že by to dokázal. Davide!